takže já vás vítám u mého dalšího návodu videa, tentokrát to je jak se vložit sirény a do hry GTA San Andreas. Takže si otevřeme Alcis sad. A když vám to musíte si zvolit Networking Directory, si zvolíte složku sad, Alcis sad, GUI frontend, jedničku, OK. GTA Directory a tam si zvolíte hru. Pak už jenom se vám zobrazí tohle. Takže tady si dáte, musíte kliknout na General a počkáte, než vám dojede tohle. Tak. Pak si, a pokud chcete mít sirény, tak je teda Punk 68. A teďka se kouknete na replace a najdete si ty sirény, které chcete nahradit. Takže tady máme Sound 05, takže skočíme na. Sound 05, tak. A dáme tam replace. Mimochodem, replace je tohleto. Výborně. 06. Sedmičku už není, takže tu máme další osmičku. Výborně. Tak máme desítku. Pak máme jedenáctku. A dvanáctku. Tak máme hotovo. Tady stačí dát save. Počkáme a máme hotovo. Přeji vám příjemné hraní a užijte si ty nové sirény. Zdarec!